Samozřejmě super, super 3 body, důležitý pro nás další, ale celkově ten náš výkon asi dneska nebyl ideální. Začalo to už v první třetině, kdy jsme nezašli vůbec dobře. Byli jsme všude o krok později, vítkovičtí byli rychlejší vesměs na všech pukách a tam jsme tahali za kratší konec. No. Oni první třetinu výborně bruslili, úplně nás ve všem předčili a my jsme si to řekli v kabině, jsme tu první třetinu byli taky mdlí, taky nějaký a já jsem rád, že se to zlomilo a že jsme se vyrovnali v pohybu a pak jsme přehrávali. Jak jsi nastavil vlastně ten nový metr rozhodčích, tak si na to budeme všichni zvykat. No. Rozhodčí my, je to pár zápasů, asi než si to sedne. No. Důležité, aby se to pak nevrátilo zpátky tam, kde to bylo, no. Aby to udrželi tady ten trend, ty fauly to hokejkou. Myslím si, že když to vydrží pískat furt dál, že si to sedne a pak budou všichni vědět, na čem jsou. Nečekali jsme, že po nás takhle půjdou, jako fakt měli hodně dobrý pohyb, dohrávali nás, a jsme nečekali, spíš jsme čekali, že budou zalezlí, tím si myslím, že nás do začátku trošku překvapili a že nám trvalo, než jsme prostě se na to naladili. No.